beginning there was Jack, and Jack had a groove, and from this groove came the grooves of all grooves. And while one day viciously throwing down on his box, Jack boldly declared, "Let there be house." And house music was born. I am, and house music was born. And house music was born. I am, and house music was born. This is my house, and our house music. This is my house. Ooh, they talk about their kids. This is my house, and our house music. This is my house. Now it is time to take longer strides. Stop rocking, I won't stop rocking. Now it is time to take longer Já se na Streetmanii docela těším, jelikož to je moje první Streetmanie. No, jakože bych měl nějak trénink, tak ani ne. Ne? Tak v tomhle směru já už jsem zkušenější, je to moje první Streetmanie a velice se na ní těším, protože to všichni můžeme. To je jasný, že se těšíme na Streetmanii. Těšíme se na ní. Těším se strašně moc na Streetmanii. Já se na Streetmanii taky strašně těším. Hrozně moc se těším na Streetmanii 2009. Těším se na Streetmanii, Streetmanie! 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 Takže Streetmanie je show, která je pořádaná každoročně skupinou T-Base. A show odrazuje vlastně, nebo odráží celoroční práci této skupiny a ukáže si v ní všechny složky tancování v T-Baseu, jak začátečníci, tak pokročilí, jak malí prckové, tak dospěláci, breakaři, R&B, house, hip-hop, všechno, co si můžete představit pod pojmem street dance. Přípravy na Streetmanii začínají v podstatě na letním soustředění, kde připravujeme zvláštní show jenom pro tuhle akci. Sestavujeme různé choreografie, které mají různé žánry, hudební, tak taneční, a dáváme to dohromady a potom zhruba 14 dní před Streetmanii se sejdeme a všechno to dáváme. Now it is time to take longer strides. Now it is time to take longer strides. To vypadá asi na rekordní účast tanečníků. Typoval bych to tak kolem 300-350 tanečníků z Racej z Pardubic. Myslím, že to bude velký náš. Já tancuji choreografii Fallout, nikomu nechci jít do zadku, ale ta choreografie se podle mě opravdu povedla. A jestli je to dolové šílenství, není to dolové šílenství, je to vnitřní šílenství, protože my všichni Fallout. No tak já tancuju v produkci s názvem Let's Go. No, budu tam já, bude tam Sanchez, bude tam Leoš Máreš moderovat a hlavně tam teda bude taky Mendy. Now it is time to take longer strides. Zdravíme všechny tanečníky z T-Baseu. Čau, žalu. Ale. Tak to máme a v sobotu jdem na to.